Vítězem této kategorie je umělec, který má na Spotify 825 tisíc posluchačů měsíčně. Debutoval v lednu 2017 singlem, který slyšelo 5,5 milionu lidí. V roce 2019 se podílel na jedné z nejúspěšnějších skladeb českého internetu s 37 miliony views. V roce 2020 se jeho živé vystoupení poprvé objevilo na televizní obrazovce, a to v rámci předávání Cen anděl. Jeho debutové album se přes 120 týdnů drželo mezi nejúspěšnějšími alby žebříčku IFPI. Druhé album je na vrcholu již 54 týdnů. Aktuální společné album s Viktorem Šínem je celosvětově druhou nejposlouchanější nahrávkou na Spotify. Žádný jiný český umělec se doposud v globálních žebříčcích neumístil. Dámy a pánové, gratulujeme České hudební akademii, že konečně i ona objevila Kelina. Vítězem kategorie objev je Kelin. Gratulujeme. Velká gratulace. Tohle je tvoje. A tohle je tvoje. Evropa 2, 500 000 pro tebe. Gratulujeme. A tohle je taky tvoje. Řekl bych, že hodně zaslouženě. A mikrofon je taky tvůj. Díky, pánové. Tak, zdravím vás. Je to hard. Nemyslím si, že jsem objev tohoto roku. Každopádně vážím si toho, že mě někdo objevil. Dám samozřejmě klasickou děkovačku, protože v roce 2016 jsme založili label. Bylo nám 17-18 v Brně. Nikdo nám moc nešel naproti, tak jsme to museli vybudovat sami. Dave, Radime, Petře, jsou to furt stejní kluci, Dominiku. Vím, že ne všichni mají to štěstí, co já. Takže děkuju. Se za tou cenou jakoby budu mít já doma, ale stojíte za ní vy. Ještě jednou děkuju a uživejte večera. Kelin! Tudy.